Tak, hezký den dámy a pánové, dnes je čtvrtek 23. dubna a od mikrofonu vás za společnost X3 Brokers zdraví Jaroslav Brichta. Tak pojďme se podívat na to, co se zase během včerejška opět stalo. Vidíme, že nám akciové indexy znovu rostly. Ten sentiment, jak sam vidíte z toho vývoje, bylo včera pozitivní, v Americe nějaké 2% v plusu, Nasdaq téměř 3%, 2,8. V Evropě jsme rostli o nějaké procento až 2, takže jsme dokázali navázat na tu předchozí docela úspěšnou seanci. Pomohlo více faktorů, z těch nejdůležitějších určitě třeba vyjádření amerického ministra financí Mnuchina, podle kterého bude většina americké ekonomiky znovu plně v provozu koncem srpna. Tak uvidíme, samozřejmě tady je přání tak trochu otcem myšlenky, uvidíme prostě, jaká bude realita. Pomohly i výsledky amerických firem včera, například společnost Texas Instruments měla docela solidní čísla, na což reagoval v podstatě celý ten semiconductor sektor. Zajímavý byl i Snapchat, který po zveřejnění výsledků rostl, mám pocit, snad nějaký 28%. Nevím, jak to úplně skončilo nakonec, ale ten růst tam byl docela solidní. Za pozornost stály hlavně komentáře ohledně příjmu z reklam u Snapchatu, protože ty docela výrazně vzrostly a to následně pomohlo i společnostem jako třeba Google a Facebook, protože panovaly určité obavy právě z toho, jak si povedou reklamy a jaké budou příjmy z reklam k důsledku toho odstavení ekonomiky a tak dále. Každopádně, když jsem se díval na ty čísla u Snapchatu trochu víc, tak ty příjmy z reklam rostly na základě jejich větší visibility, což v podstatě znamená, že více lidí bylo na internetu, více lidí vidělo reklam a protože více vidělo reklamy a protože více lidí vidělo reklamy, tak Snapchat prostě strhával už větší částky peněz z těch předplacených fondů, které firmy u Snapchatu měly. Což je sice fajn, ale tohle není nějaký signál o větší aktivitě firm. Stále platí podle mého názoru to, co nedávno zmínil Facebook a to, že prostě vidí, že ta aktivita firem, že ta snaha nějakým způsobem zveřejňovat nové reklamy, tak je prostě nižší. Takže nevím, jestli ten optimismus, který včera na tom Facebooku a Google a těch dalších prostě společnostech, které mají nějaký příjem z reklam, tak jestli je úplně oprávněný. Jak Facebook včera přidal snad kolem 8% a i na zprávách o tom, že koupil podíl v jedné indické telekomunikační společnosti, a není žádné tajemství, že Indie je pro Facebook velmi atraktivní trh kvůli počtu lidí, kteří tam apky Facebooku využívají. Takže ten trh byl tažen, řekněme, do značné míry tím technologickým sektorem a těmi velkými hráči. Přece jenom v S&Pčku měli jsem četl, že mám pocit pět nebo těch šest největších společností S&P 500, což jsou samozřejmě všechno ty techy, Apple a potom Amazon a tak dále, tak těch pět společností má tržní kapitalizaci stejnou jako těch spodních 380 snad společností v S&P 500, takže když rostou tyhle, tak roste celý S&P 500 samozřejmě. Co tam máme dál? Prosím vás, Trump si včera zase utvítnul, pojďme se na to podívat. Tady tenhle ten tweet, ve kterém v podstatě říká, že instruoval americké loďstvo sestřelit a zničit v podstatě jakoukoliv iránskou loď, která se bude nějakým způsobem pokoušet obtěžovat lodě Spojených států, takže to samozřejmě byla jedna z věcí, která včera docela pomohla ropě, protože jestli chcete pomoct ropě, tak samozřejmě jak jinak než začít válku s Iránem. Takže VTIčko se včera docela vzedmulo tady v těch odpoledních hodinách a dostalo se zpátky na nějakých těch 20 dolarů za barel. Samozřejmě tohle je, já si to musím hlídat, tohle je ten červencový kontrakt, když se podíváme na ten aktivní kontrakt, to znamená červnový, tak tady jsme na nějakých 14 dolarech, ale taky tam samozřejmě byl vidět určitý pohyb.
kde to máme, tady to máme ten včerejší, tu včerejší sánci, dostali jsme se potom, dostali jsme se včera výš, a potom na nějakých těch 15 dolarů plus minus, takže, takže Trumpovi se podařilo částečně tu situaci jako stabilizovat, samozřejmě je otázka, jak dlouho se ropa na těch vyšších úrovních udrží, vyšších úrovních, vlastně na těch aktuálních úrovních udrží, vzhledem tomu, co se momentálně děje prostě na tom trůzorpou, kde ta situace je, je velmi vážná, především ve Spojených státech, ale o tom jsme se tady bavili stokrát v minulosti. Co tam máme dál? ECBčka začne akceptovat junk bondy jako kolaterál proti svým úvěrům. Já už jsem to tady nakousnul během té včerejší sance. V podstatě se to vztahuje pouze ale na dluhopisy, které měly BBB minus rating k 7. dubnu, to znamená, které byly investment grade k 7. dubnu, ale právě díky koronaviru krizi tak je případně ratingové agentury snížily o jeden stupeň. Mám pocit, že tam asi možná budou aerolinky hlavně, ale i další společnosti v Evropě samozřejmě, takže, takže další nějaký stimul ze strany centrálních bank v tomto směru. No a pokud jde o další věci, tak takové zajímavosti, včera jsem četl, že podle analytiku Morgan Stanley ceny zemního plynu v Evropě směřují rovněž do záporných čísel, takže uvidíme možná více těch komodit, opravdu bude mít tuhletu krizi. S tím, že spotřeba zemního plynu v Evropě údajně klesla o 14%, respektive spotřeba plynu pro produkci elektřiny klesla o 14%. Dále Air France KLM jednají o přímé pomoci s francouzskou a nizozemskou vládou. Tam asi žádné velké překvapení. Potom jsem četl docela zajímavý článek na Wall Street Journal a na téma offshore těžby v Mexickém zálivu, americké offshore těžby v Mexickém zálivu. Ta tvoří údajně až nějakých 15% americké produkce, to znamená nějaké 2 miliony barelů. A už přichází zprávy, že tato offshore těžba se začíná docela omezovat, právě kvůli tomu, jak jsou plné ty kapacity. A problém u ní je ten, že část z ní, pokud bude odstavená delší dobu, tak je odstavená v podstatě definitivně. Takže tady je určitý segment té produkce, který by už se na ten trh v momentě, kdy se ta situace uklidní, vrátit v podstatě nemusel. Takže řekněme trvalé zničení produkce. Nevím, jaké procento z těch 2 milionů to bude, ale čím déle prostě budou ty ropné plošiny stát, tak tím hůře pro ně. Jinak EIA zveřejnila už nějaké první odhady toho, kolik klesla celková produkce ve Spojených státech. Má to být nějakých 5% z té celkové produkce z těch březnových úrovní. Samozřejmě ta poptávka kleslo nějaký 20% na Spojených státy, takže zatím je to nedostatečné. Pak jsem ještě četl zajímavou věc, a to je o skladovacích kapacitách v Kanadě, které by údajně měly být plné už za 4 dny. Takže nenáhodou Alberta, jakožto klíčová provincie pro těžbu ropy kanadské, už požádala v podstatě nějaký bailout, nějakých 15-20 miliard, mám pocit kanadských dolarů. No a poslední taková zajímavost, na pobřeží Kalifornie už se začínají zhlukovat tankery, které nemají kam vyložit ropu. Jo. Takže přičemž aktuálně jsou tam tankery, které mají přibližně nějaký 20% světové spotřeby. To jsou asi nějaký 20 milionů barelů. Takže nic příjemného. Samozřejmě ty zprávy o tom, že ty tankery budou stát, budou pravděpodobně se objevovat stále častěji. Tady jsem si pro vás připravil nějaký obrázek, který jsem k tomu našel. A to ono to asi nebude přímo, ta situace v Kalifornii. A tak pro zajímavost, líbilo se mi to, jak hezky dodržují social distancing tady ty tankery. Takže to je další prostě signál o tom, jak absurdní a šílená momentálně ta situace na tu zrupu. Prostě ty tankery nemají kam vykládat a asi ještě dlouho nemít nebudou, takže posádky tam budou muset zakotvit na další dobu. Tak, tolik asi k těm včerejším aktualitám a událostem. Když se podíváme na tu situaci ohledně koronaviru, tak aktuálně nějaký 2,6 milionů
nakažený, 184 tisíc obětí, už 721 tisíc lidí se dokázalo zotavit. Ta čísla, když se na ně podíváme, už teda především nás zajímají hlavně Spojené státy, tak jsou relativně stabilní nadále. Zatím ale nejsme svědky nějakého přesvědčivého snižování, takže pouze klesají ty počty nakažených v New Yorku, které ale kompenzují rostoucí počty v těch ostatních amerických státech. No a pokud jde o počty obětí, ty jsou stále docela vysoké. 2300 jenom během včerejška, den předtím rekordní 2800, takže určitě ve Spojených státech stále, řekněme, ty čísla nerostou, ale zatím prostě to zlepšování není takové jako třeba ve Španělsku nebo v Itálii. Když se podíváme na těchto zemí, tak Španělsko opravdu tam už nějaký ten progres vidíme, v případě těch počtů obětí taky. No, takže tohle je určitě slibná záležitost. Tak pokud se podíváme na situaci na těch jednotlivých trzích, tak včera lehké zpevnění amerického dolaru na páru s eurem. Není to měsíční graf, doufám. Není. Takže 1,08 aktuálně dolar vůči euru, ale samozřejmě vidíte, že zatím teda, že bychom byli svědky nějakých dramatických pohybů, to určitě ne. A podobná je situace i na těch dalších měnových párech, ať už je to Libra nebo ty ostatní, Japonec stabilní, velmi stabilní, jako by se vůbec nic nedělo na globálních trzích. Kanaďan rovněž se drží, Australan, Novozelanděl. Ty měny opravdu nejsou úplně nějak extrémně zajímavé. Zlato se včera vrátilo zpátky na 1700 dolarů za unci. Poté, co jsme si sáhli až nějakých 1660, takže tady trošku návrat zpátky. Stříbro rovněž trochu korigovalo ty své dřívejší ztráty, aktuálně nějakých 15 dolarů a 16 centů za unci. No a ropa, už jsme se dívali. Tohle je Brent, po tom rollover dokázal docela pěkně růst a roste také během dnešního rána. VTIčko, červencový kontrakt se rovněž částečně stabilizoval, ale to ještě rozhodně neznamená, že máme vyhráno. Ty spotové ceny jsou stále v podstatě na nule, nebo velmi blízko nule, a jak se bude blížit expirace těch notových kontraktů, tak samozřejmě tam bude tlak na to, aby ta cena kontraktů klesala. Mrkněme se ještě na to, co nám vyvádí trhy během dnešního rána. Aktuálně Dow Jones, S&P 500, Nasdaq, všechny v červených číslech, ale ty státy nejsou velké, lehce ztrácejí také futures na evropské indexy, ale rovněž to není nic úplně zásadního. Dnes je docela zajímavá seance jinak, protože tam máme dost dat z Evropy, budou tam zveřejněny výsledky PMI z Francie, Německa, potom PMI pro celou eurozónu, potom PMI z Británie, dočkáme se PMI, Flash PMI taky ze Spojených států, plus budou tam zveřejněny také claimsy, takže je tam to opravdu hodně, plus ještě k tomu všemu dnes máme ty Evropská unie bude mít zasedání, kde budou mluvit nejvyšší představitelé o té aktuální situaci. Samozřejmě případné nějaké další pomoci těm státům. Přičemž Itálie znovu tlačí Evropu k tomu, aby zvážila tu možnost společných dluhopisů, což si myslím, že Němci už dávno zařízli. Takže minimálně ta diskuze tam bude zajímavá. Včera jsem četl, že Evropská komise představila nějaký návrh další pomoci ve výši snad nějakých 2 bilionů euro, tak uvidíme, co schválí nebo neschválí, ale já osobně bych si sázal na to, že i nadále ta odpověď bude taková, že jednotlivé státy prostě budou dělat sami to, co chtějí, plus pokud nebudou prostředky finanční, jako třeba v Itálii, budou nějaké problémy s emisemi, tak země si bude muset půjčovat skrze evropský stabilizační mechanismus, ale zatím ty výnosy italské třeba zase nejsou až tak velké, jo? Jsou na 2%, samozřejmě to trošku vyrostlo, ale určitě se nejedná o něco, co bylo během, nebo jsme se pohybovali během evropské dluhové krize, takže já si myslím, že řada těch států si stále je schopna půjčovat, když možná ty podmínky u evropského stabilizačního mechanismu třeba pro Itálii
budou lepší, než jaká jsou teď na tom trhu. Teďka z hlavy nevím úplně, jaké jsou tam ty úroky. Takže tohle bude spíše cesta, kterou to asi ty země v čele s Německem, s těmi severskými zeměmi, Nizozemskem prostě budou tlačit a nebude jednoduché je přesvědčit, aby podpořili tu, řekněme, jižní cestu, to tak můžu nazvat. Takže tohle taky bude docela zajímavé. Plus samozřejmě všechny ty data, která nás čekají z Evropy, uvidíme prostě, jak, když se podíváme ty PMIka, tak to jsou, kde to máme? To jsou dubnová čísla, takže tam už budeme mít ta čísla, která zachycují ten v podstatě plný dopad koronaviru. Vidíte sami, Francie 24 bodů, Německo nějaký 28, prostě to budou samozřejmě extrémně nízké výsledky. Takže tolik asi všechno ke včerejšku a k té dnešní sánci. Pokud vás nezajímají dotazy, můžete vypnout, ty dotazy to vždycky strašně natahují. No a já se teda plynule přesunu na vaše otázky, které mám pod včerejším videem. Tak, je tam to opět hodně, takže pojďme rychle. Dobrý den, ještě jednou otázka. Vrátil jsem se k tomu mimořádnému rolloveru na ropě VTIčko, když FXTB platformě už má červencovou ropu, odhlednout od možnosti dalších mimořádných rolování, plánované rolování podle kalendáře XTB, dnes 14.5. už nebude. 14.5. měl rolovat ten červnový kontrakt, to znamená, ten nemáme, máme červencový, takže další rolování, pokud budeme mít ten červencový kontrakt, by mělo být někde toho 14. plus minus polovině prostě července, června. Jo, takže ano, ten už neplatí tady tenhle ten rollover. Ale přesně jak říkáte, jo, pokud se tam stane to, že prostě budou ty ceny výrazně nižší i na tom červencovém, tak klidně můžeme v té polovině rolovat zase na ten ale až srpnový. Chcem se zeptat, jak v platformě Extension vytvořit akciové portfolio. Andrej, nevím, co přesně myslíte pod jako vytvořit akciové portfolio. Jestli jako se ptáte na to, jestli tam můžete nakupovat akcie, tak to ano. Jo, je tam přímo záložka pro akcie, která vám nabídne indexy akcie v řadě zemí, nejen ve Spojených státech. Jo, jinak nevím, jak je jako akciové portfolio myslíte, jestli něco modelovat nebo něco takového. Dobrý den, rád si vás každý ráno vypočujem. Máte celkem trezivý názor, správný názor jako člověk? No, radši na cokoliv, no to nevím teda, ale děkuju. Některé názory má donutit se zamyslet, jako například ropa, keď jste povedali, že před 4 týdny, že může jít do záporu, to jsem si celkem nevedl představit a je to tu. Jo, tak super. Děkuju, Lubomíre. Děkuji za pochvalu. Zdravím. Chcete se zeptat na Barclays nebo na trh Británie? Tak Barclays určitě bude levná, jako všechny ostatní banky. Bankovní sektor vstupoval do té situace už jako tak docela levný. Banky byly levné ještě předtím, než to všechno začalo padat a teď jsou určitě ještě levnější. Jakou mají ten ticker, jo. Takže, ale... Proč nemůžu najít aktivitu? Vteřinku. Barts, OK. Jo, takže banky samozřejmě jsou levné a v případě Barclays to určitě nebude výjimka. Když se podíváme nejenom na tu tržní kapitalizaci, tak má nějakých 15 miliard, vydělávají nějaké 4 miliardy. Samozřejmě to bude klesat teďka, ale já osobně jsem nepřikupoval během těch výprodejů ani jednu banku. Jo, prostě oni jsou levné, ale bohužel jsou v sektoru, který nemá úplně jako před sebou nějaký silnou růstovou budoucnost, plus jim začínají dost jako zásadně konkurovat centrální banky a vlády, které v podstatě půjčují všem. Takže názor je takový, že je to určitě levná akcie, ale já osobně jsem nepřikupoval. Levných akcí je momentálně spousta podle mého názoru a i levných akcí, které mají docela zajímavý růstový potenciál vzhledem tomu, že můžou jít docela hezky růst tržby a zisky do budoucna. Tak, pořád si myslíte, že dolar tuhle krizi zvládne? Já už jsem se k tomu tady vyjádřil dřív, on ji určitě zvládne, on ji zvládá docela dobře, ale já se spíš bojím toho, co bude následovat potom.
A z nějakého dlouhodobého hlediska já osobně jsem začínám být docela bearish na dolar. Jo, ne, že by ty ostatní měny na tom byly nějak skvěle, ale bearish hlavně kvůli tomu, jak moc vzrostl dluh ve Spojených státech a jak moc je negativní ta celková čistá zahraniční pozice ze Spojených států. Prostě dolar hodně v minulosti těžil z toho, že je světovou rezervní měnou, což mu dost pomáhalo a on ji velmi pravděpodobně zůstane, ale trošku se bojím, jo, nějakého případného oslabování v momentě, kdy se ta situace uklidní. Jo, pokud se neuklidní, tak dolar zůstane velmi pravděpodobně silný. A jakmile se uklidní, nejsem úplně přesvědčený o tom, že si ty zisky udrží a to byl jeden z důvodů, proč jsem začal trošičku se hedžovat nějakou větší aktivitou na zlatě. Názor na akcie a firmy Activision Blizzard, Ubisoft, Nvidia, AMD, nakolko teda se herní průmysl asi zažívá celkem radostné chvíle. Takhle, Blizzard a Ubisoft úplně jsem se ještě nedíval. Já úplně nepre... To jsou určitě akcie, kterým tohle všechno pomáhá, ale zase na druhou stranu jsou to akcie, které jakmile se ta situace začne normalizovat, tak zase ta poptávka bude trošku nižší. Jo. Já mám rád akcie, kterým ta situace pomáhá a kde ta poptávka zůstane trošičku jako delší dobu, eventuálně to pomůže více tomu jejich biznesu. To může být právě třeba Nvidia nebo AMD, přičemž nevím úplně jak Nvidia, oni dělají hodně grafické karty a já bych spíše chtěl být v těch sektorech, které budou těžit z toho cloud computingu a AMD už se do toho cloud computingu začíná trošičku jako dostávat, trošku tam začíná konkurovat Intelu, takže za mě spíše z této čtyřky AMDčko. Jo, spíše bych chtěl být v těch firmách, které budou profitovat z toho celkového boomu v cloudech. Ale přiznám se, jak úplně nevím, jak Nvidia, jestli tam v těch cloudech se taky nějakým způsobem pohybují, spíš si myslím, že ne. Ale hlouběji jsem je nestudoval. Dobré ráno, včera jsem překupoval Southwest, jaký máte názor na Deutsche Lufthansa? No nic jako příjemného, jo. Aerolinky samozřejmě velmi rizikové. Southwest je jedna z těch nejbezpečnějších v Americe, ale taky není úplně za vodou. Jo. Oni mají spoustu hotovostí, mají málo dluhu, takže jsou připraveny Southwest jsou připraveny přežít, pokud se ta letecká doprava nějak jako relativně normálně, v nějakém normálním horizontu vrátí. Já je sám taky mám a naposledy jsem nakupoval, mám pocit, nějakých 31 a to už je nějakou dobu a jako nejsem úplně ochotný už dál nějak přikupovat, protože je to prostě jedna z těch nejrizikovějších pozic, které jsem si vybudoval během té pandemie. Celé, jako úmyslně. Jo. Já jsem šel hodně do bezpečí během té korekce a chtěl jsem i nějaký sektor, který prostě má high risk, high reward a to jsou právě aerolinky. A šel jsem do Delty a do Southwest s tím, že v Southwest ta pozice je větší, výrazně větší než v Deltě. Takže uvidíme, no. Ale počkejte s tím, že je to prostě, tam je to fakt jako hodně v mlze, jo, zatím. Lufthansa, to je prostě aerolinka, která je v mnohem horší situaci než ty kvalitní americké a oni budou potřebovat pomoc, jako jednoznačně. A úplně tady tyhle ty státní, nebo nejsou úplně státní, ale tyhle ty legacy aerolinky v Evropě úplně jim nefa úplně nejsou můj šálek čaje. V Evropě je snad možná Ryanair, případně EasyJet, a všechno ostatní už jako tam bych se trošku bál. Myslíte si, že je potenciálně možný scénář v USA otevřou ekonomiku moc brzy, dojde k dalšímu masivnímu šíření viru a následně znovu uzavření ekonomiky? Očekávám, že kdyby se to stalo, že akcie půjdou o pár schodů níže, a nevím, jestli to není čekání na Godota. Aktuálně finance 60% trhu, 40% poštářem pro tento případ. Jako klidně se může stát, že přijde nějaká druhá vlna, to si myslím, že ano, ale zase na druhou stranu úplně si nemyslím, že pokud by ta druhá vlna přišla, že by došlo k dalšímu kompletnímu zastavení ekonomiky. Já si myslím, že už by to bylo spíše více takové jako řízené, že by se jenom některé biznesy zavřely, jiné by třeba dál jeli, takže by ten šok nebyl tak velký. Takže ono to v těch vlnách pravděpodobně přicházet bude. Ale nemyslím si, že to potřebuje tak tvrdý dopad, jako když tu ekonomiku zavřeli poprvé. Jo, a samozřejmě je otázkou, jak dlouho se ty vlny budou objevovat a jak dlouho ta ekonomika zůstane utlumená, protože už jenom výrazně utlumená ekonomika je velký problém, pokud je to v nějakém dlouhodobějším horizontu. Jo, takže tohle je ta klíčová věc prostě pro to, co bude dál,
jak dlouho ta ekonomika bude na těch nějakých utlumených úrovních. A hlavně ono, i když tu ekonomiku otevřou politici, tak není vůbec zaručené, že lidi budou participovat. Jo. Spousta lidí prostě zůstane doma, spousta lidí bude na home office, spousta lidí nebude chodit do restaurací, nebude jezdit autem, takže to samo o sobě bude dost značný problém pro ty jednotlivé ekonomiky a proto prostě nemůžeme určitě vylučovat ještě nějaký ten, jak tady píšete, schodek dolů. Ale myslím si, že to děláte rozumně, že prostě v tom jste a počítáte s tím, že máte připraveny nějaké prostředky na to, že pokud by došlo níž, tak prostě jste ochotný a máte možnost hlavně překoupit. Především tak doufám přikoupit kvalitu. Tak a myslím, že se může dostat cena zlatna, než se vše dostane do normálu. Vůbec nevím, ale já bych spíš řekl, že právě to, že se to dostane do normálu, může být ten spouštěč růst cen zlata. Jo. Já nemám osobně žádné targety pro ten vývoj. A jinak mám pocit, že fyzické je teďka dražší než burzovní, ale to hlavně kvůli tomu, že na tom v té logistice nastaly docela problémy díky tomu, že nelety letadla a tak dále, takže ty fyzické se s těmi burzovními zase zblíží dříve nebo později, potom co ta ekonomika začne otevírat. Můj názor na nákup aerolinek, jako třeba American Airlines, už jsem to tady řešil v minulosti a i dnes, American Airlines určitě nejproblémovější z těch velkých amerických aerolinek. V podstatě v Americe to je rozložené, takže máte velkou trojku, to je American Airlines, United Airlines a Delta. A pak máte ještě takové ty menší aerolinky, a hlavně ty nízkonákladové, z těch je největší Southwest Airlines. A pak je tam ještě JetBlue a Aliaska Airlines, nebo něco takového. S tím, že jsou čtyři v podstatě velké, když tam přičteme i tu Southwest. A rozdíl mezi tou velkou trojkou a Southwest je ten, že velká trojka létá hodně, hlavně teda taky do zahraničí. Southwest se soustředí pouze na ten vnitřní trh Spojených států, takže v tomhle tom mají Southwest trošku výhodu. Na druhou stranu, pokud by se relativně brzy dostal ten letecký trh někdy do normálu, tak a začaly by letat i ty mezinárodní spoje, tak třeba taková Delta, která je nejsilnější z té velké trojky, má docela solidní možnost, jak navyšovat svůj podíl na trhu, protože určitě hodně aerolinek bude omezovat ve světě ty své spoje a tam Delta může nějakým způsobem docela participovat. Takže ten růstový potenciál třeba pro tu Deltu je větší než pro Southwest, ale zase Southwest může růst na úkor American Airlines, pokud omezí třeba ty své vnitrostátní lety. Takže je to docela dost komplikované, ale jo, je to asi takhle. Z té velké trojky Delta je nejsilnější podle mého názoru, z té velké čtvrky Southwest je nejsilnější, ale ty zase nelétají international. A jinak prostě, že jo, Delta má cash burn nějakých 100 milionů dolarů denně, chtějí to omezit na 50, to jsou strašné čísla prostě. Jo. A oni potřebují, aby začali létat dříve nebo později, takže uvidíme, tam to bude prostě strašně zajímavé. Jo. Tady mám odkaz na Oil Price Web, ten znám, děkuji za něj. S&P potvrdil medvědí trend, všichni šel, OK. Dobrý den, děkuji za skvělé komentáře. Chtěl bych mít v portfoliu těžaře surovin bez ropy. Líbí se mi Rio Tinto, těží hlavně železo, měď, hliník a jiné minerály proti BHP, BHP. Nemá v portfoliu uhlí, co si myslím, že je dobré, protože všeobecná těžba uhlí může být můžu budoucnu ustávat, jaký máte názor na tuto firmu. A to mě jako žádný, jo, úplně jsem ji nesledoval, nesleduji. Vím, že tady dole je nějaký dotaz na jednoho těžaře, tak se na ně podívám, že už jsem se na něho díval, nechci dávat dalšího, takže si počkejte chvilku, ale jinak jako těžaře úplně není tomu šálek čaje. Jo. Znovu říkám, myslím si, že jsou lepší příležitosti na tom trhu. Takže jo, nezlobte se úplně. Jsem se na to filmu ještě nedíval. Dobrý den, je správná moje úvaha, že Shell může profitovat, respektive nemít tak velké ztráty v tomto roku, když downstream mají oveľa větší jako upstream. Jasně. Takhle. Pozor na to, Shell sice má
opticky je velmi velký downstream, jsem tady už ukazoval. Ale to je segment, který má strašně malé ziskové marže, jo? Takže oni sice dělají nějakých 340 miliard dolarů v downstreamu, ale v podstatě na tom vydělávají jenom nějakých 6 miliard dolarů. Jo. Na tom Integrated Gas mají třeba 8, to je nejziskovější sektor. Jinak ten upstream sice dělá jenom nějakých 41, ale ten zisk je tam 4 miliardy. Takže samozřejmě, že se jich to dotne taky, ale jako samozřejmě, že to, že mají ten profil hodně jako na ten upstream, teda downstream, tak je výhoda v porovnání s těmi ostatními těžeři, kteří se soustředí především na tu těžbu. Takže jako ta výhoda je určitě, ta úvaha je určitě správným směrem, ale není to zase tak, že by měli jako tak velké tržby, nebo tak o tolik vyšší tržby, respektive zisky z toho downstreamu porovnání s upstreamem. Jo. Ten upstream je taky hodně důležitý. Jo, takže na tohle jenom bacha, jinak ta úvaha je, myslím, jako docela správná. Dobré ráno, Jaroslave, pořád uvažuji, jak nejlépe nakoupit ropu na dlouhé držení. Future se nevyplatí kvůli rolloverům, ETNK, to je podobné užírání zisku a napadly mě royalties companies. Rozhoduji se mezi PBT a MSB, možná SBR, které nejdéle kopírují CCA cenový vývoj ropy na tezích a konzervativní odhady zásoby ropy v lokalitách, kde těží, mají cca na 10 let. Jestli znáte tyto společnosti nebo nějakou podle vás lepší společnost v tomto segmentu trhu, budu rád za váš názor. Takhle, Jane, neznám, těch společností je strašně moc a já si tak jako dělám zatím research, každopádně už předevčírem jsem vstupoval do Venom, což je Viper, ještě mají ten název, pro boha. Ano, Viper Energy Partners, což je subsidiary z Diamond Energy, ropného těžaře. A vstupoval jsem do nich právě proto, že jsou subsidiary z Diamond Energy a že v podstatě mají že na nich těží prostě Diamond Energy, která je společnost, která má jedny z nejnižších těžebních nákladů. No. Takže proto jsem otevíral tuhletu, nebo vstupoval do té royalty společnosti, přičemž dělám si ještě nějaký research, že já můžu buď to pozici navyšovat, nebo vstupovat do dalších. Obecně bych vám doporučil zaměřit se na ty royalties, které samozřejmě je fajn, že mají zásoby na 10 let, ale je potřeba zjistit, kdo na nich těží. Jo? Protože pokud na nich těží společnosti, které mají docela vyšší náklady na těžbu, tak reálně prostě hrozí, že ty společnosti budou výrazně tu těžbu omezovat a eventuálně, že můžou jít úplně pryč a v ten moment ty royalty zmizí. Takže tohle je případně docela velké riziko a je potřeba vědět, prostě kdo se na tom jejich poli pohybuje. Plus je také fajn, aby ta společnost případně byla docela dobře diverzifikovaná, aby měla více těžařů, jo, na více trzích. Samozřejmě lepší budou ty solidní pole v Permian Basin než v nějakých jiných regionech. Takže na tohle se mrkněte a zkuste postupovat podle tohoto. Jinak jedna důležitá věc, nevím, jak ty společnosti, které jste mě tady psal, ale většina těch royalty companies jsou takzvané limited partnership společnosti. Jo. Nejsou to Inc., nejsou to korporace. A pokud jsou to LPčka, limited partnership, tak počítejte s tím, že vám bude zdaňována dividenda a nějakými mám pocit 30-35%. Jo. To je u všech limited partnership společností. Všechny tyhle ty společnosti, tam je to v Americe, oni jsou většinou, to jsou právě těžaři a tady tyhle ty firmy, tak prostě Evropanům je to stráváno rovnou, ani s tím neuděláte, ani pokud máte podepsaný V8BEN dokument a formulář. Jo, prostě tak to je. Tam je to z nějakých daňových důvodů a oni všem, kdo jsou z Evropy nebo mimo Spojené státy, to strhávají o 30%, což je trošku nevýhoda samozřejmě, ale do těch společností jdete hlavně, nebo já jdu hlavně kvůli tomu případnému cenovému růstu té akce v momentě, kdyby se cena ropy stabilizovala, potom z nich vyskočím. To není úplně společnost, kterou chcem mít jako na dividendu, ale je to čistě spekulace na to, že se ten trh s ropou během dalších měsíců uklidní. Tak.
Zdravím, Jardo, chtěl jsem se zeptat, zda v této situaci, kdy přikupujete určitě mnoho akcí, se nějak hedžujete kvůli české koruně, která je slabá. Kdyby se vrátila zpět během třeba jednoho roku, tak je to na akcích pro vás včera možná zbytečná ztráta. Přiznám se, že jsem se ptal i Tomáše Vránky, který by to neřešil, vzhledem k tomu, že akcie jsou dlouhodobá záležitost, alespoň on pochází z vyspělejší země, kde už mají euro. Tak Petře, já jsem rád za to, že nemáme euro, musím říct tak, jo. Ale jak co se týče toho hedžování vůči koruně, já se nehedžuju taky. Já se nehedžuju a v podstatě já mám všechny ty investiční prostředky v dolarech, takže v podstatě ty dolary docela pěkně rostly vůči koruně během té pandemie. Jestli se to vrátí zpátky, tak v podstatě pořád budu na svém. Ale hedžování neřeším, jo. To je zbytečný náklad a já pokud já si myslím, že dlouhodobě na tom hedžování nevydělám, protože bych musel správně odhadovat, kam se budou vyvíjet vlastně kurzy a to úplně nechci. A v podstatě spíš bych řekl, že vydělám na tom, že se hedžovat nebudu tím, že ušetřím za ty poplatky spojené s hedžováním. Ale zase trošku jsem se jakoby hedžoval proti slabšímu dolaru a to je tím, že jsem šel do těch zlatých royalties companies a ještě jsem kupoval trošku ETFka se zlatem, takže. Takže to je určitý můj hedge proti tomu případnému oslabování dolaru. Ale že bych jako nějak spekuloval na to, že bude koruna posilovat, tak to ne. Tak zdravím Jaroslave, v první řadě díky za komentáře a já děkuji za vaše poděkování. Chtěl jsem se zeptat ohledně Seeking Alpha, platíte si jejich členství premium nebo pro a proč? Jaké další placené služby kromě Bloombergu používáte? Tak já si platím tu levnější, já mám pocit, že to je premium. A to hlavně proto, že když si to zaplatíte, tak dostanete přístup k těm článkům zpětně. Jo? Třeba i třeba rok zpátky nebo 2 roky zpátky. A to je pro mě osobně jako dost dobrá věc. U toho pro já myslím, že tam nějaké další výhody už jako zase tak velké nejsou. Mám pocit, že tam jsou nějaké články, které jsou pro, ale to úplně jako mě zase tak nezajímá. Takže premium si platím. Jestli to je ta levnější věc, já myslím, že jo. Co dál, tak určitě Wall Street Journal mám a Financial Times mám a myslím, že to je všechno asi, no. Myslím, že jo. Dobrý den, vaše ranní komentáře pozerám pravidelně, jsou mi zajímavé, super, děkuju. Mám pár otázek, co se týká akcí, jestli nakupuji CFD akcie nebo jen přímo, tak jenom přímo nakupuji já. Druhá otázka je možnost možná primitivná. Snažil jsem se pochopit rollover, který v XTB robí raz měsíčně, ale když došlo k rolloveru, jen protože platforma údajně nezvládá záporné ceny ropy, přijde mi to už dost spekulativné. Momentálně je cena ropy u XTB na $21, oficiální cena na 14, jasně. To znamená, že klient vám zaplatí teoreticky $21 za něco, co stojí jenom 14. Kam jde zbylých $7. Budem rád, tak mi to někdo vysvětlí. Jo, jasně, Pavle, těch $7, ten rozdíl prostě je... to máte vteřinku. Já vám to vysvětlím, takže už se na to nikde nezeptáte. Tak. Takže tohle je ten červnový kontrakt, ten stojí 14 a tohle je ten červencový, ten stojí 22. Tady máte těch $7. A ten rozdíl spočívá v tom, že červnový bude expirovat někdy 20. třeba 2. nebo 1. května. Takže tohle v podstatě je cena, kde ji trh vidí koncem května. Jo? Tohle je cena, kde ji trh vidí koncem června. Takže těch $7 rozdíl je těch 30 dnů navíc, které dostanete za to, že budete držet ropu až do vlastně o měsíc díl. Jo? Takže s každým dalším měsícem, kdy držíte ropu, je ta cena vyšší. To asi nevysvětlil úplně dobře. Ježišmarja, jak tady tyhle jednodušší věci vysvětlovat prostě. Jo, ale v podstatě to berte tak, že je to cena za těch dalších 30 dnů, které dostáváte navíc, během kterých může cena ropy růst. Jo. Samozřejmě, pokud byste teoreticky si koupil za $14 možnost držet ropu až do někdy roku 2028, tak to by byla skvělá cena, že jo? Protože během
těch dlouhých let ta cena může výrazně oscilovat a může klidně jít až na $50, ale byste tu ropu nakoupil zase za $15. To by bylo moc jako levné, že jo. Takže pokud chcete držet ropu o měsíc díl, tak hold musíte zaplatit víc. Jo? Tak to funguje jakoby na futures kontrakty. A nevím, jestli to vysvětlo úplně dobře, no, ale já to líp neumím. To je specifikum obchodování futures. Čím delší doba, řekněme, splatnosti toho kontraktu za aktuálně velmi nízkých cenách, tím bohužel prostě budete muset platit vyšší cenu. Pokud by cena dnes ropy byla třeba $100, tak velmi pravděpodobně by ten další kontrakt byl levnější, protože tam je šance, že ta ropa v budoucnu bude klesat. Děkuji za každodenní video, krátce akcie. Která akcie vám přijde nejlepší pro nákup v leteckém sektoru? Váha mezi Deltou a Southwest, tak tam už jsem to asi vysvětlil. Ještě ohledně Berkshire, já tu společnost mám také rád, nicméně nevidíte riziko v tom, že Buffett a Munger mají už výrazně pokročilý věk. No tak samozřejmě je to věc, která se skloňuje na těch meetingích Berkshire Hathaway už asi 10 nebo 15 let. A samozřejmě, že jsou oni dva skvělí a hodně se řeší, kdo budou jejich následníkem, ale já to osobně nevidím jako velký problém. Jo? Minimálně v nějakém třeba rozumném časovém horizontu po tom, co vlastně to převezme někdo jiný. Jo? Ta kultura Berkshire je velmi dobrá. Management v těch jednotlivých velkých společnostech, které vlastní Berkshire, je prostě Buffettova volba. A ty lidi tam zůstanou. A ty firmy budou dál vydělávat peníze. Ta cash flow bude dál do Berkshire test. A následníci Buffettovi jsou buď to Ted Welsher, Todd Combs, anebo Ajit Jain. Tohle jsou tři lidi, kteří podle mě jeden z nich to dostane. A to jsou samo o sobě lidi, kteří jsou s Buffettem a Mangrem strašně dlouhou dobu. Myslím si, že Buffett s Mangrem si vyberou toho nejlepšího, který bude nejlépe, který nejlépe vstřebá prostě ty hodnoty Berkshire Hathaway. A to jsou lidi, kteří už dokázali, že umí investovat, vydělali Buffettovi spoustu peněz. A myslím si, že ta kultura Berkshire prostě zůstane dlouhou dobu víceméně bez změny a že ta unikátní pozice Berkshire přetrvá. Jo? Ne věčně samozřejmě, ale relativně delší dobu může. Já osobně bych si hodně přál, aby to dostal po Buffettovi Ajit Jain, což je člověk, který v podstatě z ničeho vybudoval celý ten insurance a reinsurance business, který Berkshire Hathaway má, který má hodnotu desítek miliard dolarů. Takže a viděl jsem s ním pár rozhovorů, přijde mi jako velmi člověk, který se je samozřejmě trošku low profile, prostě není tak jako není tak mediálně známý, ale přijde mi, že je to typický prostě Buffett Munger type of guy. Jo. Takže Welshera a Combse úplně jako do detailu neznám, musím si potom něco, až pokud by to převzali, oni něco přečíst nebo nastudovat, ale řekl bych, že to taky asi budou docela v pohodě investoři a byl bych tím zajímavý CEO, takže já jsem relativně optimistický, jo. Minimálně v horizontu třeba 10 let potom, no, pak se prostě uvidí, ale úplně to nevidím jako nějaký zásadní problém. Co si myslím, podržet ještě pozici na USO nebo přijít s mou ztrátu, no tak už jsem se bavil, jo, to není úplně dobrý instrument na nějaké dlouhodobější držení. Pokud spekulujete nějaký krátkodobý pohyb, tak OK, to je v pohodě, ale dlouhodobě prostě vás ty rollovery sežerou na tom ETF-ku. Pouze testuji XTVčko, používám demo účet, jo, tady dotaz na ty rollovery opět, jo, takže to jsem se už vysvětlil, jo, proč je ta ropa dražší. Díky za komentáře, líbí se mi, že na vás vidět, že vás to baví, no to mě baví. Zdá se mi, že se tu zapomínala firmy z Basic Materials, bez kterých by většina ostatních, jo, to je ten komentář, jasně, bez kterých by většina ostatních neměla z čeho vyrábět. Vím, že nemáte těžeře dát, přesně tak. Přesto můžeme se zde podívat na Vale. Je to největší těžař železné rudy. Rád bych porovnal svůj názor s vaším na jejich finance. Lidská ztráta souvisí s tvorbou rezerv na škody, jasně, z potažené přehrady.
Tak já už jsem se na tu firmu díval, takže určitě podíváme se na to, Miroslave, když jste tak hezky o to požádal. A to je jako zajímavá firma. Ne, že ne, já jsem na to mrknul. A oni vypadají docela dobře. Samozřejmě, že to úplně asi není, že já úplně od toho asi nepůjdu, ale dejme tam dolary, ať se mi to na to líp dívá. Tak, tržby nějakých 37 miliard, samozřejmě to bude klesat. Zisky nějaký 6 miliard, tam ty projekce jsou docela v pohodě i do těch dalších let. Myslím, že to firma, která generuje velmi solidní cash flow, mají hodně vysokou marži ziskovou, to znamená, asi budou docela konkurenceschopní v rámci toho průmyslu. Což je všechno úplně fajn. Dluh 14 miliard, minus 7 miliard hotovost, takže tady taky není žádný problém. Takže avaluace nějakých 41 miliard dolarů při free cash flow a zisku nějakých, řekněme třeba 6, takže jsme na nějakém 7násobku, což je úplně v pohodě. Samozřejmě jsou i levnější těžaři, určitě jsou i levnější těžaři, ale tady to ta relativně vyšší valuace je určitě výsledkem toho, že tenhle ten těžař je velmi kvalitní, co se týče ziskových marží, co se týče zadlužení, co se týče prostě všeho ostatního. Takže tady tohle vypadá jako kvalitní těžař. Když jsem se díval ještě na tu bilanci, tak ta je taky docela fajn, protože oni mají equity, respektive mají pasiva nějaký 90 miliard a z toho mají equity nějakých 40 miliard, takže v podstatě ta firma se prodává momentálně za book value, no, což je taky docela, docela sympatické. Takže za book value do toho sedminásobek price to earnings, jo, jako je to fajn a nemám absolutně nic, jako co bych proti ním řekl. Ta bilance vypadá dobře, jo, mají nějaký 7 miliard cashe, 17 miliard těch krátkodobých aktiv, do toho mají nějakých 46 miliard v továrnách prostě a v tom svém majetku, který samozřejmě má nějakou hodnotu, nemají moc goodwillu, což je vždycky dobré. Jako já v podstatě nemám, co bych proti řekl. A zajímavá společnost, jenom prostě já ty těžaře úplně. Já mám teďka uhlí nějaké, které je ve Spojených státech, které je úplně crazy momentálně. Pak mám ty royalty společnosti a tím končím s nějakým jako komoditním sektorem. Jo, ale jako díky za ten tip. Určitě, kdybych se trošku více zajímal o těžaře, tak bych na to hodil trochu víc oko, ale vlastně, jak už jsem říkal mockrát, těch levných společností je spousta a hledám trošku někde jinde. Ale zajímavé. Pokud někdo máte v hledáčku těžaře a sledujete těžaře, tak určitě se na to mrkněte. Ta firma nevypravuje marně. Ale zase, jo, to je jenom můj pohled na ty čísla. Nevím úplně, kde těží, co těží, jo, jaký mají prostě to portfolio, tam je potřeba udělat si nějaký samozřejmě hlubší research. A tady v tomhle tom já vůbec jsem se jako do toho jsem se vůbec nepouštěl. Tak. Dobrý den, máte nějaké postřeh akcím, které mají něco společného s vodárenskými společnosti? Fú, Marku, vůbec, absolutně, no idea. A druhý dotaz, přijde vám zajímavější TSMC nebo Intel, případně jiný výrobce mikročipů. Přiznám se, já jako samozřejmě znám TSMC, ale úplně jsem je hluboko do hloubky nějak jako nestudoval, ale spousta lidí se mě na to tady ptá, já se na to budu muset si podívat trošku víc, ale jinak já teda osobně jsem preferoval spíše Intel a případně ještě to AMDčko nebo Micron. Zodpověděl jsem všechno? Snad jo. Snad jo. Jestli jsem něco přeskočil, tak se omlouvám. Takže ode mě vše, dámy a pánové. Děkuji za pozornost. Pište znovu vaše dotazy samozřejmě pod můj ranní komentář z toho dnešního, pod tento ranní komentář a já se k tomu zítra znovu vrátím. Takže díky za pozornost, mějte hezký a úspěšný den a znovu zítra naslyšenou.